Dobré sváteční odpoledne, vážení přátelé. Máme tady opět pondělí a já vás vítám při slunečném, svátečním, ještě pořád odpolední. Dnes jsme si vzpomínali 605. výročí upálení mistra Jana Husa a jak jsem včera oznamoval, ve 13 hodin měli setkání s věřícími biskupové byzantského patriarchátu u Václava, u sochy knížete Václava na Václaváku. My jsme tam nebyli, protože jsme na to neměli čas, ale věřím, že vy, kdo jste poblíž, jste se tam byli podívat. Já jsem četl v současné politické situaci a v současném trendu několik článků, jak o křesťanských zvěrozvěstech Cyrilovi a Metodějovi, tak i o Janu Husovi. A nestačil jsem se divit. Tak jsem si včera přečetl, že ti solunští bratři, kteří byli sice ze Soluně pocházeli, ale žili v Konstantinopoli, to bylo centrum křesťanství tehdy, takže se museli připadat jak intelektuálové u neandertálců, když přišli na Velkou Moravu. Já jsem to četl a byl jsem tím uražen a rozčílen, protože se naprosto nechápu, jak někdo může napsat takový nesmysl. Víme dnes ji už zcela jistě, že staří Slované, ať už žili v Čechách nebo na Velkomoravské říši nebo ve Velkomoravské říši, nebyli vůbec žádní neandertálci. Dneska už víme, i když je to neznámé, že měli svoje vlastní písmo. Není pravda, že starí Slovani neměli písmo, měli písmo. Dneska už ti badatelé o tom nepochybují. Stejně tak, to nebyli žádní hlupáci na té Velké Moravě. Byli to velice šikovní, velice komunikativní, pracovití lidé. A že se našim předkům a vůbec našemu národu a všem východním národu říká Slované, tak to je od slova otrok, sláv, slave. A nejenom to, že naši předkové byli chytáni a dáváni do otroctví, ale oni se tím také zabývali. Byla to tehdy taková zcela normální politika. Ale není pravda, že přišli věrozvěstové mezi neandertálce. To mě uráží, protože se podívejme například, jaké na Velké Moravě zakládali ohromná sídla, hradiště. A nejenom na Moraví, v Čechách. A pak jsem četl další článek o mistru Janu Husovi, že to byl psychopat, který neměl pud sebezáchovy. To byl jeden takový článek. A druhý článek na Jana Husa navlékl, že to byl de facto netušený první komunista. Oba dva tyto články jsou naprosté nesmysly. Jan Hus byl silně věřící člověk. Podle dnešní terminologie až bigotně věřící. On nikdy ani v sebe menší myšlence nezapochyboval o písmu svatém. Ale co kázal a jakou pravdu hájil, že církev svatá se chovala jako dobytek. Prodávali odpustky. Nikde v písmu se o odpustcích nehovoří. Mistr Jan Hus psal a kázal o tom, jak žijí preláti, jak si platí hetéry, drahé kožešiny jim kupují, kážou lidem, aby byli v pokoře a v chudobě a sami trpěli obžerstvím, oblékali se do zlata a do purpuru, zkrátka a dobře, jinak vyžadovali na chování na lidech, na ovečkách, na věřících a jinak se chovali mezi sebou. Dokonce jsem četl knihu, která popisuje církev ve středověku a oni tam dokonce měli tajné chodby z mužského kláštera přímo do
sousedícího hampejzu. A tam tudy, aby nebylo to, po ulici chodili ti hampejznice je obšťastňovat. Proti takové církvi kázal mistr Jan Hus, nikoliv proti písmu, protože ta církev, která tehdy vládla, tak ta církev neměla vůbec žádnou vážnost. Vždyť ten koncil kostnický byl svolán nikoliv kvůli Janu Husovi. Jan Hus byl v podstatě jenom malá ryba, takový přifařený. To se tam řešilo. Ale hlavně měl vyřešit papežské schizma, dvojpapeženství. A výsledek? Nevyřešilo se vůbec nic za celý rok, ale vznikly tři papežové. A dokonce jeden z nich byl bývalý námořní lupič, pirát. Pravda je, že byl odhalen, utekl, byl zajat a on se toho papeženství vzdál. Ale to papežské schizma se tam nevyřešilo. A co se týče toho, že byl psychopatickou osobností Jan Hus, protože kdyby měl pud sebezáchovy a nebyl psychopatem, tak by odvolal a žil. Ale tím pádem byli psychopati všichni ti, kteří položili život za to, aby mohli jejich děti a další vnuci žít ve svobodném státě. Ať už za první světové války, tedy na straně protiněmecké, protihabsburské, anebo za druhé světové války. To byli taky psychopati. To výsadky z Anglie, v podstatě z likvidace kata českého národa Heydricha, to provedli taky psychopati. Když podle vzpomínek tehdejší snoubenky Josefa Gabčíka, já to Angličanka jméno si bohužel nepamatuji, protože už je to asi 15 let, když jsem se s ní setkal v Nehvizdech, tehdy to razila už stará paní na vozíku do Nehvizd, kde byli schození omylem, tak ona vzpomínala na to, že Gabčík jí říkal, když se loučil, nečekej na mě, tahle mise je sebevražedná, já ji nemohu přežít. A počítáme s tím. Všichni ti, kteří se na Silver A, Silver B, Anthropoid a dalších výsadcích podíleli, tak si byli moc dobře vědomi, že se pravděpodobně nevrátí. A přesto do toho šli a přesto se do toho hlásili dobrovolně, protože cítili povinnost bojovat proti uchvatiteli, proti německému nacismu, který nás tady svíral krutou a smrtící pěstí a dlaní. A šli do toho. A stejně tak mistr Jan Hus. Ti chlapi za té druhé světové války, a nejenom parašutisti, ale i naši partizáni, ale i lidi, kteří jim pomáhali a věděli, že kdyby se to prozradilo tak, že zahynou jejich manželky a děti, a přesto jim pomáhali a přesto do toho šli, to byli taky psychopati. Takže tady ty moderní pirátské normy nastavení života a hodnot životních jaksi nehrajou. Mistr Jan Hus moc dobře věděl, že nemá, co by odvolával. A teď si představte, kdyby všechno odvolal, nasypal si popel na hlavu. Tak mu Zikmund slíbil, že ho do Čech nepustí, ale že ho nechá v klidu a v pohodě žít někde na nějakém opuštěném klášteře, kde si může meditovat. Samozřejmě by nic z jeho díla dalšího nemohlo být proniknuvší na veřejnost. A mistr Jan Hus věděl, že ty tisíce lidí a desetitisíce lidí, kteří jeho učení poslouchali, kteří za ním chodili mnohdy i 40 kilometrů na jeho kázání, když byl vypovězen z Prahy, takže je nemůže přece zradit. Ale on by je nemohl zradit ani proto, protože by se zpronevěřil tomu, co říkal, a zpronevěřil se Bohu. A to on nedokázal, protože pro něj byl Bůh nejvyšší instance spravedlivosti a pravdy. A v jeho jménu on věděl, když jel do Kostnice, že se nevrátí. Protože když byl na Krakovci, tak mu jeho pán Lefl Zlažan tehdy říkal, nejezdi tam, zůstaň tady u mě, já tě ubráním. A on říkal, co je to na jednom životu, ale co ty desetitisíce lidí, kteří mě poslouchali, komu by mohli věřit, co by si mohli říci,
když bych všechno teď se bál obhajovat. On to tak věděl. A přesto tam jel. Jan Hus nebyl psychopat. Byl to statečný člověk, který se přiznal Petru z Mladoňovic, protože jedině díky Petru z Mladoňovic víme podrobnosti. Tak on mu říká, že se hrozně bojí utrpení, bolesti. A navíc, když věděl, že ty katani, katoličtí katani, mu tu hranici připraví tak, aby co nejdéle trpěl příšerně a co nejdéle umíral. Ono totiž se i na hranici dalo zemřít rychle, protože kat, když zapálil hranici, tak mnohdy velmi rychle toho odsouzeného uškrtil, aby ho ušetřil těch příšerných bolestí. A nebo se udělal kouř, který by ho udusil. Ale u Jana Husa to trvalo dlouho. On neskutečně trpěl. A tihle ti lidé o něm budou psát, že to byl psychopat, bez půdu sebezáchovy. Ne, ne, byl to statečný člověk. A já osobně jsem při té dávné anketě České televize o největšího Čecha jsem dal hlas Janu Husovi před Karlem IV. Právě proto, že on za svou pravdu, za český národ, za český pracující chudý lid, který vytvářel bohatství země svýma rukama, mozoly a krví a slzami, takže on za ně položil svůj život strašlivým způsobem. A proto jsem já označil té anketě jako největšího Čecha Jana Husa. Dneska jsme si na něj tedy vzpomínali a já jsem znova přemýšlel všechno, co jsem o něm četl. Udělal jsem o něm také pořad, je to v archivu. A já si domnívám, že v současné době se opomíjí památka mistra Jana Husa. Nicméně máme aspoň státní svátek. I když se Karol Vojtila, papež Jan Pavel II., ústně omluvil, ale nikdy z něj nesňal interdikt. Hovořil vstřícně i kardinál Ratzinger, Benedikt XVI., když byl ve Staré Boleslavi. Ale ani on z něj nesňal interdikt. A co současný papež? No to je zednář. Ten o tom vůbec neuvažuje. Ale co mě ještě vadí? Jedna věc. Měli jsme ještě jednoho mistra. A byl to člověk, který byl jeden z nejvzdělanějších v tehdejší Evropě. Jeroným Pražský. Byl to mistr 4 nejvýznamnějších univerzit. Dneska bychom toho mistra četli jako profesor. 4 nejvýznamnějších evropských univerzit. A přišel tam hájit Jana Husa dobrovolně. A také skončil za rok na to na hraní. A opět současní Češi, kteří tam u toho byli, tak napsali, že zemřel jako muž. To vypovídá o všem. A na mistra Jeronýma Pražského se v našich dějinách a v naší paměti poněkud zapomíná. A já si myslím, že to není správné. A proto budu navrhovat, až tady budou zákonodárci z SPD, zdali by se nezamysleli připomenout památným jídem, nikoli státním svátkem, památným jídem, dnem i výročí upálení Jeronýma Pražského. Tak vážení, ještě jednu věc, než můžete mít samozřejmě telefon s číslem 731 720 756 je zapnutý, můžete psát SMSky, můžete telefonovat, je to pořad, kde je místo na telefonování a kde nebudu vyžadovat a nevyžaduji nikdy stručnost, protože to je pořad pro vás a s vámi. Ale ještě jednu věc bych rád řekl. Já mám, ono, nemám rád hovořit o soukromí, ale tady to musím říct. Mám dvě pravnoučata. Jiřík, jsou mu 3 roky, je skvělý kluk. A pak Leontýnku, taky jsou 3 roky, budou v srpnu, budou 3 roky. A je tragicky postižená. Původně byl stanovená diagnoza Angelmanův syndrom, že to dítě nikdy nebude mluvit, nikdy se nepostaví,
nikdy nebude v podstatě vnímat. V současné době ty lékaři, protože je neustále po vyšetřeních, nevědí tu diagnózu. Ta holčička poznává, přijde máma, ona se směje, ale nechala ji očkovat. A představte si, že ten stav se jí zhoršil. Předtím krásně jedla, měla chuť k jídlu, uměla si to tam do té pusinky dát. Potom očkování to nedělá. Ona je o 50, i podle lékařů, o 50% horší, než před tím očkováním byla. To znamená, zase tady musím dát za pravdu paní doktorce Alekové. Je nesmysl a já jsem vnučce, mamince té Leontýnky vynadal, že ji nechala očkovat, protože ji nechala očkovat zbytečně. Ale víte, co jí řekli? Aspoň tak mi to prezentovala. Když si nenecháte povinně očkovat Leontýnku, i když je postižená, tak nebudete mít právo na čerpání zdravotní péče z pojišťoven. Budete si to muset platit. Takhle se chovají lékaři, prosím, k matce takhle postiženého dítěte. A dneska jí musí krmit a to nemuseli. Ona jedla sama, uměla plavat v bazénu. Dnes po tom očkování se strašlivě zhoršila. A co jí pomáhá, aspoň to lékaři tvrdí, tak je hypoterapie. Protože tyto děti vnímají ve svém světě zavřené, bez komunikace, tak oni vnímají to zvířecí teplo a ty zvířata. A teď si představte, že tuto hypoterapii jí doporučili vnučce lékaři, ale není to hrazené ze zdravotního pojištění. Určitá doba, já nevím, kolik jíst na tom koni je, té hypoterapie, kolikrát, tak to stojí 9 000 a myslím, že to je asi 1500 korun jedna jízda, že stojí, nevím. A já jsem samozřejmě přispíval a přispěju zase, ale teď si představ, přišel mi tady ze adresy http://patrondetí.cz příběh Leontýnce na hypoterapii a bylo tam napsáno: podejte pomocnou ruku těm, kteří to potřebují. patrondetí.cz. A v tom textu, když jste si to rozklikli, tak tam byl popsán ten syndrom té mé pravnučky. A tato neziskovka žádala čtenáře, aby přispěli takhle nešťastně postiženému dítěti na tu hypoterapii. Vůbec se tam neobjevilo. Já jsem dneska, schválně dnes jsem volal, vůbec se tam neobjevila částka, kterou posluchači na tu Leontýnku poslali. Jenom bylo oznámeno vnučce, ta mi to dneska říkala, že ty peníze, těch 9 000, byly vybrány. Nikde se neobjevila žádná jiná částka. A já jsem přesvědčen 1000%, že tam přišlo mnohem víc peněz. Byla tam i fotka té mě pravnučky. A to si nechává ta neziskovka pro sebe, aby se měla dobře. Vážení, já jsem neměl ještě čas, ale budu to udělat, že se tam spojím s tou neziskovkou a budu chtít slyšet, kolik se vybralo. Neposílejte peníze těmhletěm hyenám, neziskovkám, které jsou hyeny na neštěstí dětí. Vím to, mám toho v rodině víc. Vím to. Dokonce bylo tady sociální zařízení, které v podstatě otrokářsky využívalo postižených dětí, který pracovali, vyráběli třeba chleba nebo housky v pekárně a ještě za to, že chodili do té práce, kterou ta nezisková organizace prodávala nebo tkali koberce, vyráběli další výrobky, které se prodávaly jako výrobky postižených dětí, tak ty děti, ty rodiny těch dětí za to, aby tam ty děti pracovaly, ještě museli platit. A museli platit tolik, jako kdyby to byl hotel nebo zařízení, kde by si platili všechnu péči. Vůbec tam. Ráno je tam přivezli ty rodiče a odpoledne odvezli. Oni tam chodili do práce. Pracovní terapie je v pořádku, s tím souhlasím, ale oni nedostávali vůbec nic. Dostávali symbolický asi 500 korun,
i když se tam vydělávalo mnohem víc peněz. Za to paní ředitelka si kupovala nová auta, její synáček hrál hazardní hry za tyhle ty peníze. Takže z tyhle ty neziskovky, prosím vás, nevěřte tomu. Jsou to hyeny, které na těch dětech jenom vydělávají. Já musím se říct, aby když bude potřebovat pomoc, protože nemůžu to zaplatit všechno sám, tak ona má pár korun na to, protože nemůže chodit do práce. Ta očička vyžaduje celodenní péči. Ona má taky třeba až 15-20 slabých epileptických záchvatů za den. V noci ve dne musí u ní to ta dcera, vnučka být. Řeknu jí, aby si napsali na svůj účet, ne na neziskovku. Protože to jsou podnikatelé s lidským neštěstím. A to mě vadí. Dejte si na to pozor. A ještě jeden příklad řeknu. Mluvil jsem, když byli povodně v Zálezlicích. Ty největší Zálezlice byla vesnice, která na tom dopadla. No, skoro 80% vesnice spadlo. Tak jsem tam byl. Byl jsem tam první píšící novinář, protože mě tam vzala armáda České republiky vrtulníkem. V době, kdy se tam ještě nedalo jinak autem zajet. Takže jsem tam byl jako první píchící novinář a bavil jsem se s těmi lidmi a v tom vrtulníku tam byl i jeden člověk z jedné organizace a on říkal těm lidem, že ta organizace na ně začíná vybírat peníze, ale těm lidem se dostane koruna ze 100 korun vybraných. Ze 100 korun vybraných se na to místo určení té dobročinnosti a soucitu lidí dostane pouhá koruna. 99 korun ta organizace schrábne pro sebe. A samozřejmě ti vedoucí, ty měli statisícové platy. Z lidí, z firem, i ze státu. Protože i stát přispívá. Dostali 1% z vybrané částky, se dostalo k těm lidem. A proto nikdy nedávám na té organizace, ale vždycky scháním adresu a číslo účtu přímo na ty, kterým chci pomoci. A další příklad. Při stejných povodních. Ještě dřív, v roce 1997. Troubky. Můj zeď koupil nákladák balených vod a jel do Troubek. Oni ho tam nepustili. Tam to chtěl rozdávat zadarmo, ty vody. A byla tam neziskovka, která řekla, tak nám to tady slož, my to těm lidem rozdáme. Tak on to tady tam složil s tím, že to zaplatil, aby to rozdávali těm lidem, kteří měli zničené studny. A pak se s hrůzou dozvěděl od jednoho z těch Troubek, že oni to prodávali za 20 korun lahev vody, tu plastovou. A tak se zařekl, že už žádné téhle organizaci nepřispěje. Tak to jsem vám jenom chtěl říct, nevěřte těmto organizacím. Tady ta organizace, znova to přečtu, patron dětí, přispějte Leontýnce na hypoterapii, podejte pomocnou ruku těm, kteří to potřebují. Patron dětí, je to podvod. Jsou to obchodníci s lidským neštěstím. A já podvodníky nemám rád. Tak vážení, to bylo vše, co jsem měl na srdci. Jenom vás upozorňuji, že i dnešní pořad, protože to už asi svíte, jakmile je to od 17. hodiny, tak od 19. hodiny tady mám hosta. Dnešním hostem bude bezpečnostní expert Jan Skalický a mimo jiné se budeme bavit i o tom, co nám hrozí tím přelíváním toho šílenství Black Lives Matter. Tak se o tom nebudu teď zmiňovat, protože si to nechám na ten pořad od 19 hodin. Takže znova říkám, zavolejte, můžete volat, psát SMSky, protože tento pořad je pořadem pro vás. Já jsem jenom chtěl říct několik slov, co mě trápí a to o té mé pravdu se mě trápí hodně. Tak já vezmu telefon. Dobré odpoledne, slyšíme se? Ano, dobré odpoledne, pane Kapale, tady Jiří ze Severní Moravy z Ostravy. Dobrý večer, nebo dobré odpoledne. Zdravím úctivě
jak jste říkal o té Moravě, byť my jsme měli svoje písmo, my jsme měli ano, já to vím. Národy. Já vím. No a dlouhé leta, nikomu to nevadilo. Ano. Až přišli ten Cyril a Metod, či jak se jmenujou, no a donesli tu latinku, že na té tabulce, nebo na tom kameni vytesanou, nebo co to bylo. No, ona to nebyla latinka, to byla ta staroslověnština, že jo, ta Hlaholice teda, abych byl přesný, písmo byla Hlaholice. Ale ano, na Moravě bylo písmo a dokonce se objevily hliněné destičky s písmem, slovanským písmem z období Velké Moravy, až na ostrově Kypru to vykopali archeologové. Takže my jsme nebyli vůbec zaostalí. Nebyli. Pachy, jak jste před chvilkou zmínil, se žbány různé a různé jako zbraně a takové ty historické, že? Přesně tak. Slovani byli šikovní národ. Ano, byli. Jenomže Slovani od nepaměti těm anglosasům a germánům vadili. Jo, takže proto se proti tomu, a protože dneska jsme kolonií německou, tak proto se proti všemu, co je slovanské, tak se proti tomu píše. A proto taky byl ten článek, že si museli Cyril s Metodějem připadat jako mezi neandrtálcem. A mě to urazilo, protože to nebyla pravda. No, jasně, tak každý si to přizpůsobuje k obrazu svému, aby mu to pasovalo. Ano, je to tak. A chtěl jsem se vás zeptat, nevíte náhodou něco o tom? Já jsem poslouchal nějaký pořad a oni tam říkali, že kořeny Slovanů, úplně prvopočáteční, ale nejprvopočátečnější kořeny slovanské, že pocházejí z Pripjatských bažin. Tam jsou kořeny všeho jako slovanstva. Nevíte o tom něco? Tohle to nevím, ale pan historik Jaroslav Bašta, mimo jiné, že byl diplomatem, tak je historik a povoláním vyštudovaný archeolog, tak on napsal o tom knížku. A Slovani vůbec nepřišli až v našem letopočtu, ale byli tady původní autochtonní Slovani. Ty tady žili podle pana historika Bašty od nepaměti a první vykopávky jsou řazeny do 5000 let před naším letopočtem. Takže někdo mohl z těch Pripjatských bažin, tak to mohl přijít. Další teze byla, že přišli z mongolských stepí indoevropský národy, ale podle pana Bašty jsme autochtonní národ, to znamená národ, který se vyvinul tady u nás na tomhletom středoevropském území. Jo, takhle. Aha. A dokonce potom, když se ochladilo, tak se část, velká část těch Slovanů přemístila do jsou dnešní Itálie a teď si vemte třeba, a to málo kdy lidí ví, že všichni znají jméno Bologna, ale nevědí, že to je podle bojů, protože oni si říkali bojové. Jo? Takže tam jsme žili a teprve, když přidali se ti naši předci Slovani, se přidali k Hannibalovi při druhé punské válce, a když ho Scorpio Africanus porazil, tak bylo další stěhování Slovanů a vrátili se zpět ke kořenům, jak to tam bylo psané někde, zpět ke kořenům své vlasti, to znamená sem do středoevropského území. Jinak musím se zeptat Jardy Bašty, jestli ještě ta knížka je, protože byla rozebraná. Je to velmi podrobně a velmi pěkně napsané o historii Slovanů. Českých, moravských, Slovanů. Slovenských samozřejmě, protože to byl jeden kmen. Ten se potom politicky dělil až v našem letopočtu. To jsou známé věci. Ale historicky jsme tady, pocházíme odsud. Já, abych se přiznal, já se o to nějak extrémně, jako nezajímám, nejsem historik. Já jsem sedm na šachtě. Ale to, co jsme se učili ve škole, jak jsem chodil do školy, jak jsem tak to si pamatuju do dneška, ti učitelé to měli prostě tak podat, do dneška potkávám soudružky učitelky a to mě kdysi učili, jo, a ano. Vždycky mi říkali, Jiříku, ty jsi byl ale vylupek, a měl jsi navíc, ale to by se nechtělo učit, jo, ty jsi byl, a to, co mě naučili, já znám do dneška, znám jako různé ty chemické prsky a takové ty, takže jako... Ale každopádně tyhle ty
tyhle ty články, já jsem to čet, myslím, že na Seznamu, tak to jsou články, které nás mají jenom v podstatě říct, ale víte, ty Slovani, to jsou hotentoti, to jsou neandertáci, to jsou pitomci, právě aby nás zašlapali naše sebevědomí. Proto mě to tak rozčiluje. Proto oni sem nepřišli jako do zaostalé země. Naopak, oni sem přišli jako do rozvinuté, bohaté země, jenom aby tady přinesli východní víru křesťanskou a zamezili, a proto je sem Rastislav zavolal, vliv německého kléru, germánského německého kléru. Proto je sem pozval. Jo, to jsem poslouchal minule, to mě něco připomíná, jsem minule poslouchal Infovojnu a tam Čaputová, prezidentka Slovenské republiky, prohlásila, že Slovensko potřebuje méně státnosti a více Evropské unie. Tak my jsme moje vlasy hrůzu na hlavě stavili. No samozřejmě, co se diví, tedy Čaputová, to je přece instalovaná na prezidentský úřad s Rešem. Před půl roku před volbama ji nikdo neznal. A pak ji Slováci zvolili, udělali chybu. My máme na Slovensku hodně rozšířenou, ale hodně rozšířenou rodinu. A já i moje přítelkyně, s kterou žiju, jo, a prostě ona tu chodí, oni tu chodí nakupovat cukr, jo, a maslo a různé také ty, bo za ty eura, to tam je strašně drahé. Ano. Oni jim se pokazila pračka, tak u nich ta pračka stala 1000 euro, no a přišli tady a koupili ji za 12 našich korun, jako. Jo. Ano, ano, ano. Hlavně, že ti naši sluníčkářští politici tvrdí, že Slováci tím, jak si přijali euro, jak jsou na tom ekonomicky líp než my. Já vždycky říkám těmto lidem, řekněte mi, kolik tisíc Čechů jezdí za prací na Slovensko, protože já vím, a je to i normálně oficiálně upřiznané, že 40 tisíc Slováků jezdí za prací do Čech, na Maurovu a na Stusleska, do České republiky. Tak kam by jezdili? Tam, kde se mají hůř? Ty tu kluci z naší rodiny, oni tu jezdí v Zedničku, to jsou Zedníci. Ano, ano, ano. Oni z Zedničkou, oni jsou šikovní, umí všechno dělat, obklady všechno, zateplení, no a oni tu chodí jezdí za prací, protože u nich je jako těžko. No. Za prvé tam není, za druhý je tam strašlivě draho a málo si vydělají. Je to tak, já vždycky říkám, jestli tyto polistopadové vlády udělali něco dobrého, tak je to, že se brání euru. Jakmile bychom dostali euro, tak jsme v totální bídě. No já bych řekl, o 50% by se nám snížila život. Ano, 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 asi tak. A v televizi vykladají, jak jsou Slováci šťastní, že mají euro, jo, zase se přiblížili té Evropské unii a kde si co si. No mně se zvedá žaludek normálně, jak to slyším. No právě, tak ale už to tam nemluví, že jezdí dělat sem. Tak jo, díky moc. Dobře, dobře, pane kapele, děkuji, že jste mi dal prostor. Mějte se, hodně zdraví, přeji vám i vaší rodině naschledanou. Naschle, tak to byl první volající. Já se podívám, jestli tady nemám tady žádnou SMSku, tak se podívám ještě na maily, protože mi tam chodili maily. Já musím nejdřív to tady... Na to tady vám přišla mi SMSka, dobrý den. Co říkáte na Black Lives Matter? Já se o tom budu bavit s panem Skalickým od 19. Takže jenom v krátkosti řeknu, je to zase vyprovokované těmi globalisty, protože potřebují dostat Ameriku do občanské války. A dneska jsem viděl video, kde pochodovali černoši ozbrojení automatickýma puškama v neprůstřelných vestách s nějakýma, no plně ozbrojení, v jižních, někdém státě, na jihu Spojených států, v jižanském státě, kde mají monumenty ve skále vytesaný prezidenta Konfederace jižních států, Thomase Jeffersona a generála Lee a dalšího legendárního generála jižanského Andrew Stonewall Jacksona. A oni to požadují,
aby se to rozbouřilo, a zároveň vyzývali podobné ozbrojené skupiny Jižanů k válce. Takže tady z tohoto videa by je vidět, proč tedy ten Black Lives Matter vůbec vznikl. Protože tam to má za účel vyprovokovat válku, občanskou válku. A já se obávám, aby se to nepřijelo i k nám. Takže asi tak. Ale více o tom budeme mluvit od 19. hodiny s panem Skalickým. Tak další je tady mi píše naše posluchačka o tom, že si zjišťovala, jak to je s tím Okamurovým zrádcovstvím, že si založil neziskovky, jak psal Aeronet, a děkuje, že to Okamura tady u nás ve středu vysvětlil. Je, má pravdu, a jenom dodává, že už se tam do té mise, do toho Afganistánu, přihlásilo na 50 podnikatelů. A to jsou podnikatelé, kteří nejsou nějaký živnostníci, to jsou opravdu podnikatelé s velkýma firmama. A takhle já si představuju, vážení přátelé, že má fungovat politik. Má pracovat ve prospěch českého státu. A on tady sám říkal, o co mají zájem. A bylo by škoda, abychom toho nevyužili. Mimo jiné, on se tomu zmínil v krátkosti, ale Československo do roku 90 bylo na svoji velikost jedno z nejvíce průmyslově vyspělých zemí světa. My jsme byli na velikost 15,5 milionu lidí, tak v této velikosti ve srovnání s jinými státy, to znamená do těch 16 milionů obyvatel, jsme byli jediným státem na světě, který vyráběl od, jak se to říká, od jehly po lokomotivy všechno. My jsme se podíleli na výrobě námořních lodí. Ty ohromné zalomené hřídele zaoceánských parníků na motory, tak ty byly z plzeňské Škodovky světoznámé a žádané. Podíleli jsme se na kosmickém programu, jestli vám něco říká družice Magion, tak tam jsme se podíleli. Automobilový průmysl jsme měli obsazený skvělými nákladními vozy. Já jsem teďka nedávno viděl video, staré video ze stavby té transsibirské magistrály, kde děkovali našim Tatrám, protože bez našich Tater by to nemohli postavit. To též bylo video z Číny a tak dále. Ale navíc viděl jsem tam video z 56. roku, tehdy Sovětského svazu video, jak oni velice si pochvalovali naše kamiony pro dálkovou dopravu s návěsem Škoda 706 RTO, ze 14 až 16 tunovým návěsem, tak jak si to pochvalovali, že to je páteř obchodu v těch nesmírných dálkách Ruska, nebo tehdejšího Sovětského svazu. A o to všechno jsme díky Havlovi přišli. A co se týče zbraní, tak naše pistole byly světoznámé, naše, vemte si třeba, že se říká kulomety i za druhé světové války, Bren. To je český vynález, kulomety Bren. My jsme prodali licenci. Prodávali se naše kulomety Bren, se prodávali všude po světě. Bylo to vynikající. Nedostali se k Němcům, protože jeden z těch inženýrů, co to vymyslel, tak když jel na těsně před okupací na nějakou zahraniční cestu, tak se nevrátil a nes sebou, protože to věděl, jak to dopadne, tak sebou nes kompletní dokumentaci. Takže se začaly Breny vyrábět ve Velké Británii a od té doby si myslel svět, Spojené státy a Kanaděni a tyhle, že Bren je, anglický vynález. Ne, ne, to byl brněnská zbrojovka. Takže to všechno se zničilo. Vemte si jenom, že české zbrojovky vyvážely asi do 38 států světa. A když to Havel zrušil, stejně jako zbrojní výrobu v Martině na Slovensku, no tak
za to dostal nějakou cenu, protože proto to jsou ohromné peníze a potom skočili okamžitě Němci, Belgičani a já nevím, Američani a další. Takže proto musel být 89. rok nejenom kvůli zbraním, ale kvůli zrušení a zničení naší velmi vyspělé průmyslové výroby. Tak tady jsem dostal video o tom, že teďka zase jiné téma, to je COVID-19. Naše televize, Bakalova televize a Česká televize sluníčkářská, topácká, o tom neřekla ani slovo. Ale v Rusku mají lék, nikoliv vakcínu, ale lék na COVID-19. A už se vyrábí, prodali licenci do Egypta a dalších států, ale hlavně zatímco americký Remdesivir, nebo jak se to jmenuje, tak stojí šílený peníze, tak tenhle ten ruský lék stojí jenom $279 za tu jednu dávku a ne, já nevím, kolik, asi $2,500 jako tam ten lék. Takže Egypt koupí licenci a vyrábí ho, Evropská unie mlčí, Babišova média mlčí, takže nikde nic takového se neobjevuje. Zase nám lžou, a oni nám lžou celých 30 let. Tak další telefonát. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne, pane Kapale, Petr. Můžu chvilku? Ano, můžete, už jste ve vysílání. Já vás tady poslouchám už asi 2 hodiny. Ale můžu k tomu kulometu? Ano, můžete. Ano. Já ten tak trochu upřesním, jo. To byl československý kulomet ZB-26 pana konstruktora Holka. A on se zúčastnil výběrového řízení tenkrát pro nový britský kulomet, ale Britové měli jinou ráži, tak byl předělaný na britskou ráži a byly tam konstrukční úpravy. Takže ten kulomet, který je jako s názvem Bren, vznikl spojením názvů Brno a Enfield, kde se na konci vyráběl a byl hodně podobný, nicméně, slyšíme se pořád? Jo, poslouchám pozorně. Jo, ona mi přišla zpráva. Ale nicméně se lehce konstrukčně lišil, jako kdo je zná, tak je rozezná na první pohled. Jo. Ale nicméně to byla velice úspěšná zbraň a zůstala ve výzbroji Anglie asi do roku 85. Já o tom vím, že se tam spojili. Já jsem totiž dostal od jednoho našich posluchačů knížku o brněnské zbrojovce, o, jak to s ní všechno bylo, o okupaci a všechno tohleto. Ale to bych tu knížku musel se naučit naspamět, že jo, protože takových informací mám hodně, ale vím, že v podstatě Bren měl konstrukční základ v brněnské zbrojovce. No, jako 99%. Tam se změnila akorát hlaveň, že byla, samozřejmě bylo to komorovan na britský náboj. Jistě, ale ten mechanismus byla, tam byl. Ten mechanismus byl podle brněnského toho inženýra Holka. Ten mechanismus byl v podstatě stejný. Změnil se místo odběru plynu. U toho našeho to bylo ústí a u toho britského, u té britské verze, u toho Brena, to bylo někdy, dejme tomu, z poloviny. Polovině hlavně. Ale jinak jako to, ta zbraň byla hodně podobná. A ještě ano. Byl takový for, co si, ale to už jako nemám úplně 100%, protože Britové tenkrát neměli tak kvalitní ocel na hlavně. Tak k tomu šla dodávka kladenský speciální oceli na hlavně a ta platba uvízla, že mezi tím nás Němci obsadili. Ano. A tak z těch peněz se částečně financoval náš odboj v Anglii. No ale navíc potom za to Angličani s nám naúčtovali i kartáčky na zuby našich letců a kaničky do bot. Tak prachy nesmrděj, že jo? Ano. Takže díky za to, za informaci, je vidět, že se o to zabýváte těmi zbraněmi. Asi byste si rozuměl s Martinem Kollerem, který tady bude zítra. No, pan Martin Koller je spíš na větší, já jsem na ty menší. No. Tak já díky moc. A jinak ještě byli jsme, mezi válkama jsme byli asi 4. největší výrobce a vývozce zbraní na světě. A po válce jsme byli 6. nejprůmyslovější stát světa. No to bylo to
minutí, že Německo bylo rozbitý úplně na to, že jo? Ano, ano. Takže to bylo celkem, jo, ano, my jsme byli Rakousko-Uhersko, když to vezme, tak jsme byli strojovna Rakousko-Uherská. Ano, v Rakousko-Uhersku jsme byli v podstatě jako část, která byla orientovaná na průmysl. My jsme byli nejprůmyslovější část Rakouska-Uherska vůbec celé říše. Ano. No bohužel jako po těch posledních 30 let to šlo strašně dolů. No strašně dolů. Ne, nám nepatří nic. Jak jste říkal o těch klikových řídělích ve Škodovce, tak já je zkoušel. Jo. Jo. Potom se dělali samozřejmě řada kontrol, tak já jsem dělal ultrazvuk a magnet a tyhle ty věci. Já jsem o tom četl právě, byly to ohromné klikovky a byly velmi, velmi ceněné. Dokonce tam byly používány nebo kupovány i do atomových ledoborců Sovětského svazu, ty klikovky. No, jako je to možné, protože Škodovka byla taková dost speciální fabrika, co dokázala vyrobit prakticky vše. Byla poměrně drahá, ale jako prototypové věci nebo malosériové věci to dokázala a v obrovských rozměrů, tak to dokázala udělat velice kvalitně. A ještě jednu věc jsem se dočetl, když jste hovořil o těch kulometech a o tom. Vy si pak víte, že nejlepší děla za druhé světové války vůbec ze všech se vyráběly ve Škodovce. Pro Němce bohužel. A byla osazena na Atlantském valu. Škodováckýma dělama. No, jsem úplně velký rád, že se tam nedělali. Ale byli jsme i za první. Jsme byli jako Škodovka, že tam byly i za mých dob, tam pamatuju v apretuře, tam byly zbytky transmis, protože to bylo tenkrát naháněn transmisem a koženýma řemenama. Tak to tam ještě bylo před nějakými 30 lety. Možná, že ty haly už jsou asi i zrušené nebo zdemontovaný. To tam bylo. Potom soustroj s obrovskou útočnou délkou, to tam všechno bylo. A v Lapianu, jak byla ta velká řeš na té Stolové hoře, no, tak tam je český kanon jako památka. Tak vidíte, to zase jsem neviděl já. Že... No, tam je takový památník a je tam český kanon a tam je Skoda Plzeň. No, ono právě, že když dobili spojenci ten atlantický vál, tak tam právě psal o tom generál Liška ve svých pamětech, tak který potom samozřejmě, jinak generál Liška to byl jediný neamerický a neanglický generál, kterému se on bral české jednotce pěší armádě u Dunkerque, kde se bránila nějaká celá německá armáda v těch bažinách a generál Liška byl jediný neamerický a neanglický generál, kterému se velitel armády vzdal. No a potom ho bolševici donutili v noci utíct přes záchodové okénko a tajně ho dopravit pryč, protože mu šlo o život tady po 48. Takže takhle to tady chodilo. A jinak ještě byla tady v Praze, byla ta Montovna v Brně a v Praze byla ta výstava Cosmos Discovery a to bylo v kosmonautice a potom taky v letu na měsíc. A tam byla ta česká stopa docela výrazná. Jo. Jednak tam byla velká expozice poměrně věnovaná i Remkovi. To byl přece třetí národnost, která letěla do vesmíru. Ano, přesně tak. Potom Lovell, že jo, ten měl myslím matku Češku. Ano, myslím, že jo. Na ta nejvědečtější výprava, protože to byla poslední výprava na měsíc, tak to byla myslím Apollo 17. Tak to mluvil Černan, že jo, toho Čechoslovák. Tako jeden rodič byl Slovák, druhý Čech, jo, tako nevím, kde byla matka, kde byl otec. Takže tam, potom destičky na raketoplán, jo, ty keramické desky na raketoplán, to tepelným štítu. Na tom dělal Čech teda, ale ve Švýcarii. Jako tak věcí je tam spousta, Magion je tam taky. Ano, já jsem si jenom vzpomněl na Magion právě, protože to bylo takhle známé. Kdysi. My jsme měli dvě družice, Magion a ještě jednu. Já vím ještě jednu, ale já si na ní taky nepamatuju. Mluvil o tom Boris Valníček tenkrát. Takže... No na to, že nás je dost 10 milionů, tak jako jsme zanechali docela výraznou stopu. No. Ano, je to tak. Bohužel v současné době se na tohle ty věci jako velice úmyslně zapomíná, řekl bych. No, ano, jak se to dobře, úmyslně se na to zapomíná, mě to vadí.
Protože oni nám musí do těch Makovic vpravit to, že my jsme ubožáci, který se bez německého biče nad náma nedokážeme sami uživit a nedokážeme se tady sami rozhodovat. A tak se musíme stát zkrátka, už jsme kolonii Německa, ale to je málo, protože ta kolonie má přece jenom nějakou ještě suverenitu, takže se musí udělat Spojené státy německé, nazvané evropské, a tady už nebudeme, ne, už nám nebude patřit vůbec nic. Tak jo. No jo, pane. Tak jo, díky. Mějte se krásně. Ty taky. Vytek taky, naschle. Tak a já počkám, až to pán povloží a vemu další telefon. Tak teď slyšíme se? Ano. Můžeme hovořit. Vladimíre, tady Josef Žižka. Ahoj, Pepo. Ahoj. Hele, já ti chci říct i posluchačům, které zdravím, že se vrátím k té Leontýnce. Ano. Podle mě to vůbec není nějaká jenom soukromá záležitost. No, to si prezentoval dobře. Akorát jsem nevěřil svým uším, že by dělali potíže s proplácením zdravotní péče kvůli tomu očkování. Takhle no, mi to říkala. Je tomu, nechce se mi tomu věřit, protože ty víš, že jsem Leontýnku viděl na videu ještě než byla stanovená diagnóza, ať už jakákoliv, jo. A kdyby tohle bylo na mě, já nevím, který, jestli to byli lékaři, nebo i kdyby byli, tak ty jsou revizní na pojišťovnách, kdo by jim vyhrožoval neproplácení zdravotní péče? Ona interaktorka řekla, že když bude odmítat očkování, že by se mohlo stát, že taky nebude mít hrazenou další péči. No, což je úplná blbost, protože v tom případě vůbec neměla ani ponětí, kdo to je ta holčička, jo, čím trpí, nebo čím bude trpět, čím může trpět, i jenom ta možnost, jo, že tam bude. Já ti řeknu, že kdyby byla v mé péči pediatrické, tak bych ji nenechal očkovat ani za nic, ani za všechny tady světa. Vůbec bych ji nenechal očkovat a ačkoliv třeba doktorka Aleková je ještě přísnější v těchto věcech, tak v tomhle případě v žádném bych to nedovolil. No tak se tomu divím skoro až. Vem si jenom mladá holka, která je vyplašená, navíc je šokovaná z toho, že má takhle postižený dítě, ale faktem je ten, že před tím očkováním měla Leontýnka ten řekl bych živící se instinkt. Ona si sáhla tou určičkou pro potravinu a dala si to do pusinky. Teď to nepotom očkování se to o 50%, jak říkala vnučka, po 50% zhoršilo. Oni musí krmit. To všechno chápu. Ale víš, jak dlouho předtím, než stanovili diagnozu a tak dále, jo, začal instinkt, že jsem ji viděl. No, a od toho okamžiku bych nikdy ji nedal očkovat. Já nedal taky bych ji očkovat. A připadá mi to opravdu selhání, nevím koho, jo, ale první řadě matky. Jí by, ona teda by zasloužila nejenom všechno hradit od pojišťovena státem. Ona by zasloužila ještě docela tučné příplatky dost brzy. Jo? Čili to je... To je pravda, ona bere na péči příspěvky. No, jo, ale ta výhruška už mě sama nadzvedla. Mě taky. A navíc mě nadzvedlo to, že ta neziskovka si na té mý pravnučce udělala v podstatě kšeft, aby tam lidi posílali peníze, že budou hradit tu hypoterapii a přitom polovinu té částky té hypoterapie zaplatila babička té Leontýnky, tedy moje dcera. Jo, já vím, ale Vladimíre, ty neziskovky jsou další kapitola, tu teď nechci rozbíjet. Já vím, netýkají se jenom tvojí pravnučky,
Jo, ale ten konkrétní případ s tím očkováním, tam už samotná ta výhruška, jo, byla velký faul. Ano, ano, ano. Jo? Ano, to jsem chtěl říct. No. Já, škoda, že jsme nemohli, jsi daleko, že jsme nemohli jít k tobě. No jo, no tak to víš, já bych tohle neudělal, jo. To, ani tu výhrušku. No tak to je mi jasný. Tak jo, hele, no, Pepičko, tak díky končím, moc, jo? Ano. Ahoj, ahoj. Ahoj. Tak to byl pediatr, pan doktor Josef Žižka z Českých Budějovic, náš velký příznivec a kamarád. Tak já se podívám, jestli tady nemáme nějaké SMSky, něco tady je, tak se je do nich dáme. Pane Kapale, od 1.7. předseda EU Německo prý prosákly zprávy, že nám prý vnutí přijmout uprchlíky. Co o tom vidíte a co na to říkáte, píše Karel z Brna. Ano, už Ursula von der Leyen, stejně jako Angela Merkelová, vyhrožovali pod velkými sankcemi a v podstatě chtějí obnovit zrušený Brexit, Dublin 4 a chtějí nám vnutit ty kvóty. Zatím se brání Polsko, protože předseda polské vlády řekl, že to odmítá V4 jako jednotné, ale paní Čaputová a pan premiér Maťovič už prohlásili, že oni by nějakých 60 tisíc migrantů přece uživili. Takže to už jsou první trhliny ve V4, ale Maďarsko, Polsko odmítají ten nátlak Evropské unie a já se obávám, že přitvrdí, protože Německo potřebuje stejně tak, jako se ničí západní Evropa a islamizuje se, tak se musí zničit ta východní. Já jsem zvědav, jakým způsobem se k tomu postaví Andrej Babiš. Polská vláda řekla ne, maďarská řekla ne. Slovensko toto hodilo vidle a jsem zvědav, jak se zachová Andrej Babiš. Takže to je odpověď na tu otázku. Samozřejmě, že o tom víme. A já jsem to čekal. Jestli se pamatujete, tak když byla ta koronavirová krize první, teďka vypadá, že ta první vlna vůbec ještě neskončila, že se to znova někde rozhořívá, tak se mnoho lidí při naprosté nečinnosti a neschopnosti jakékoliv činnosti Evropské unie, Evropské komise, ta dělala mrtvýho brouka a navíc Ursula von der Leyen nám lála České republice, co jsme si to dovolili, že jsme zavřeli hranice, čímž se narušil svatý obchod, jo, a pak uznala svou chybu, tak ti lidé někteří říkali, tak to je konec Evropské unie, protože se jasně ukázalo, že Evropská unie jako nadnárodní spolek je akce neschopná, něco, jakékoliv akce neschopná. A nebýt národních, jednotlivých národních států, takže by ten koronavir dopadl přímo tragicky. A já jsem tehdy to nadšení, nebo ne nadšení, jako očekávání, nezdílel. Já jsem tvrdil a obával se, že samozřejmě, že ta důvěryhodnost Evropské unie při selhání koronaviru otřásla těmi národními státy. Ale obával jsem se, že jakmile to skončí, takže se ty šrouby tak šíleně přitáhnou právě proto, že bude předsednictvím půl roku mít Německo, abychom se z toho, tenkrát jsem říkal, ještě nezbláznili. A ono to tady je, už na nás tvrdě útočej s těmi migranty. A podívejte se, jaké je to všechno paradox. Zatímco evropští lidé, evropští obyvatelé celé Evropy, hlavně v Schengenu, museli sedět na zadku doma a nesměli vytáhnout paty, šlo to dokonce v některých zemích tak daleko, třeba ve Francii nebo ve Švédsku, že když člověk šel víc jak 500 metrů, nebo dokonce ve Francii 100 metrů jenom od toho, od bydliště,
tak byl šílený pokutován policií. Tam policie dokázala zasahovat u těch lidí, kteří si šli třeba nakoupit. Tak migranty nikdo nezarazil. Migranty sem chodili do evropského prostoru dál, Itálie pod taktovkou socialistického Conteho premiéra, když odstavili ministra vnitra Salviniho, tak tam celou tu dobu vozila ty lidi. A jak říkala Monika Piloni v pátek v podvečer, spousta těch lidí přijel s koronavirem, nikdo je neskoumal, nikdo je neudrží pohromadě, brouzdají tam všude. Nikdo proti ním nevystoupí tak tvrdě jako proti evropským vlastním lidem. A to je všechno důsledek toho přituhování a přitlačování šroubů na zničení integrity národních států Evropskou komisí za předsednictví Německa, tedy Angely Merkelové. A já z toho měl strach a mám z toho strach. Kdybychom měli takového premiéra, jako mají Maďaři, anebo takového prezidenta, jako mají, a já doufám, že bude znovu zvolen Duda v Polsku, no tak ti říkali, že si nenechají diktovat. Ovšem, u nás nemáme prezidentský systém a i když prezident jasně řekl, že je to nesmysl přibírat tuto dobu ty migranty, tak vůbec nechápu, jak se zachová tanečník mezi vejci Andrej Babiš. On tancuje mezi vejci. Na jedné straně musí být poplatný Evropě a na druhé straně musí být poplatný veřejnému mínění tady u nás, protože se blíží dvoje volby na podzim krajské a za rok na to parlamentní a on přece nemůže prohospodařit ty svý vysoké preference. Takže jsem strašlivě zvědav, jak se zachová a jestli tento nátlak odmítne. A druhá věc, zatímco jsou Poláci jednotní a odmítají i ty ohromné dluhopisy, biankošek, tak Maďarsko v tomto případě je střísnější a to mě překvapuje. Tak to je další věc, protože když bylo první jednání, je to asi 14 dní zpátky v pátek, tak Polsko jasně řeklo, že do toho nejdou, ale Andrej Babiš mlčel. Takže pokud bychom na to šli, tak se zadlužíme a nebudeme vědět komu. Samozřejmě bude platit bankám, protože ty na tom vydělají. Ale pak bychom měli větší a větší problémy než Velká Británie s tím Czechzitem. Takže je to tak. Jdeme na další otázku. Pěkný podvečer, pane Kapal. Nepokoušel jste se už v Afganistánu angažovat? Daniel Landa ve stejném stylu jako Tomio Okamura? Díky za vaši práci a super hosty. Michal z Brna. Tak já odpovím nejdřív mu telefonát. Dobré poledne, nebo dobré odpoledne. Dobré odpoledne, tady je posluchač z Plzně. Já vás zdravím, pane Kapale, a já bych se chtěl vrátit k pořadu s panem Okamurou 1. července z minulého týdne. Já jsem tam volal do toho pořadu dvakrát, už nás si vzpomenete, a ptal jsem se tam pana Okamury vlastně na tu věc toho podnětu, kdy vznikla ta myšlenka na vznik nové strany, tedy teda vlastně SPD. A vlastně pan Okamura mi tam opakovaně odpovídal, ale neodpověděl mi. A mně se tam povedlo před koncem toho pořadu teda ještě jako dovolat teda podruhý. A myslel jsem, že se teda jakoby v rámci té komunikace s panem Okamurou doberu právě té odpovědi. A bohužel, ale já bych chtěl, co byste chtěl slyšet? Přesně. Jako od pana Okamury nebo od vás? Ne, od pana Okamury se chtěl slyšet. On řekl, že když byl vyloučen z Úsvitu, což bylo stranickým pučem, takže on chtěl pokračovat v těch myšlenkách, které chtěl prosazovat a proto založil SPD.
Vy jste se optal, proč založil, kde byla ta myšlenka, a on na to takhle ano, odpověděl. Ano, já jsem se optal a právě, že jsem, to bylo to poprvé. A když jsem tam volal po druhý, tak jsem si říkal, že teda se musím zeptat vlastně přesně takhle, jak jste mi to teďka řekl, že se ho teda musím zeptat, jestli ta myšlenka vznikla v okamžiku, kdy byly vyloučeny s panem Fialou z toho Úsvitu, z poslaneckého klubu. A on mi na to řekl, ne, vy jste nic nepochopil. Takže vlastně já tu odpověď neznám. A potom bohužel došlo k tomu, že jste ten hovor ukončil. Takže já vlastně jako do dneška, prostě teďka pořád vlastně nevím, že jo, neznám tu odpověď. No. Je to velice jednoduché, prosím vás. Ukončil jsem ten rozhovor, protože jsme se točili dokola. A protože z pořadu s panem Okamurou je velká frekvence volajících, tak tam se nemáme čas takhle dlouze vybavovat. Tam se musí opravdu rychle, aby jsme vzali co nejvíc těch otázek, už jenom proto, že Tomio je moc ukecaný a hovoří o tom dlouho. Pokud já jsem se o tom bavil soukromně, a nejenom s ním, ale třeba i s Jardou Holíkem, protože byli tři, a mezi nimi byl, kdo odešel z Úsvitu, i třeba Jirka Kobza, to je kamarád, tak oni, jakmile vzniknul ten puč v tom Úsvitu, trval určitou dobu. Ten trval 3-4 měsíce. Jednalo se o jednu jedinou věc. Vytunelovat 60 milionů za volby. To se podařilo. Byli vyloučeni tři poslanci, tedy Tomio Okamura a Radim Fiala, a odešel s nimi, jsou dobrovolně i... Takhle, vyloučen byl pouze Tomio Okamura. Pouze on. Radim Fiala a poslanec Jarda Holík odešli s ním dobrovolně, protože se jim ta stosnisto nelíbilo. Mimochodem, za ty peníze si pan Marek Černoch, který byl za tím pučem, tak si koupil letadlo i s letištěm. To je jenom tady v hostivici. Jo. To je stranou, no. Jo, tak jenom, abyste... A takže během těch měsíců, co to trvalo, protože tam bylo vyšetřování policie a takovéhle věci, že ho tam... Tak během těch měsíců dospěl Tomio Okamura k tomu, že pokud bude chtít ve sněmovně prosazovat svobodu, přímou demokracii, referenda a ty záležitosti, které měl v programu, takže musí založit nový objekt nebo subjekt. A protože předtím Úsvit byla politická strana, tak nechtěl stranu, ta má určitě jiný pravidla než hnutí, tak založil hnutí. Tak. No a já jsem se právě ptal na to, v kterým tom momentu vznikla ta myšlenka na to založení, jestli to bylo teda, já nevím, poprvé, když s tím vyšli na veřejnost, nebo jestli to bylo v momentu, kdy tam došlo vlastně k tomu, že byl sesazený z postu předsedy, nebo jestli to bylo to vyloučení. Po vyloučení. No, ale to já bych chtěl slyšet od pana Okamury tohleto. Já vím, ale já se vás zeptám ještě jinak. Myslíte si, že pan Okamura ve své pozici se nechá takhle pitvat? Kdybych já byl na jeho místě, tak bych se vás zeptal, a co je vám do toho? Já jsem se rozhodl vniterně a je jenom na mě, když se rozhodnu, a na voličích, jestli je oslovím nebo neoslovím. A pitvat se, nezlobte se na mě, ale to je nesmysl, pitvat se. To chcete od něj slyšet, aby vám řekl, ano, já jsem se rozhodnul 17. března v 15:30 odpoledne, když mě došla... Ne. Zase nechoďme do takového extrému. No tak co chcete slyšet vlastně? Řekněte to na rovinu, co chcete slyšet. To, co říkáte, je zástupný problém. Co chcete skutečně slyšet? Pane Kapla, prosím vás, nechte mi chviličku taky prostor mluvit nějakou... Já vám jenom řeknu, pane Václave, že za 10 minut zakončím. Tohle to všechno, tomu já rozumím, co jste říkal, že to je vytížení a tak dále, ale podívejme se na tu věc z toho pohledu, že máte nějakou stranu a založíte, nebo vznikne myšlenka na založení nové strany. A taková myšlenka nevznikne jako
jen tak, pro nic za nic. Prostě něco musí být ten zásadní moment, kdy si řeknete, nezbývá, než založit novou stranu. Ale já jsem vám to řekl, prosím vás, já to musím urychlit. Po vyloučení Tomia Okamury z Úsvitu, který založil, tak dospěl k rozhodnutí, že založí stranu novou. Stačí vám? Mně to stačí, ale já to chci slyšet od pana Okamury. Ale on se s váma o tom... On se s váma o tom nechce bavit, protože vy jste pro něj nezajímavá osoba. Co vám je do toho? Pochopte, že on nemá potřebu a vy nemáte právo se pitvat v jeho myšlenkách. On to řekl jasně. Chtěl prosazovat program, skončil Úsvit tím, že ho vyhodili, založil SPD. Co na tom je nepochopitelný? Z vaší odpovědi samozřejmě nic, ale... Já jsem se ptal pana Okamury, ale aby jsme se netočili jakoby pořád do kola. To se točíme, no. Ještě, no. Právě, že jsme to točili i s panem Okamurou a tak dále. Já bych třeba očekával, že jste zkušený moderátor, takže že dohlídnete jakoby na to, aby ten politik odpověděl na tu přímou otázku. Bohužel to se nestalo. Ale stalo, on odpověděl. On odpověděl v momentu, kdy chtěl prosazovat i nadále. A s Úsvitem to nešlo. Tak vznikla ta myšlenka. Dobře, tak nebudeme to nějak protahovat. No právě. Jenom si myslím, že když je vlastně politik, veřejná osoba, tak lidi mají právo se ho ptát na věci, které mají něco společného s politikou. Což si myslím, že ta moje otázka je. A takže si myslím, že mám právo se ho na to ptát. Čili a to on vám způsob, na to odpověděl na to a zeptat. Jeho právo zase je odpovědět tak, jak uzná za vhodné. Protože to právo a povinnost je na obou stranách. Samozřejmě. V každém případě může odpovědět, na co chce, a já můžu přemýšlet o tom, proč mi nechce dát tu odpověď. Bohužel, ale za to si jakoby teďka může pan Okamura sám. A co chcete, ale já furt nechápu pravou příčinu, proč, o co vám jde? No, protože mě zajímá, odkud se vzala ta myšlenka toho vzniku, ale zase bychom se asi točili. No, teď vám to říkám do nekonečna. Já vám řeknu, co vy chcete slyšet. Vy chcete slyšet povídat o penězích, ale to o penězích nebylo. Jestli ne, tak bylo odpovězeno. A já to říkám ještě jednou úplně lapidárně. Po vyloučení Tomia Okamury z Úsvitu, který založil a zaplatil, vznikla myšlenka založit jiný subjekt. Konec, Šmitec, tečka. Já se s vámi musím rozloučit. Jo, jenom, pane Kapole, prosím vás ještě jednu věc, čili to bylo někdy v březnu. Myslím. Já nevím, já jsem u toho nebyl. Ani tak jsem... Nějak. Nevím. Nebo v květnu možná, že já byl vyloučen. Vůbec nevím, jestli to nevím. A je to úplně jedno, ne? Tak jo, prosím vás, já musím skončit. Jo. Určitě, určitě. Tak děkuji za prostor a přeji pěkný večer. Taky, naschledanou. Tak teď je mu další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Marie Skladná. Povídejte, paní Marie. Já jsem vám chtěla jenom říct, že pro pana Václava, že je jako štěnice. Ať se na to vykašle. No. Naschledanou. Naschledanou. A já ale vám ještě jenom řeknu, že i já mám takový dojem, protože to je naprosto, naprosto mimo mísu. Tak tady dotaz, ale teďka se musíme mu tenhle ten velice důležitý odmítnout, musím telefon až v SMS-ku. Pěkný podvečer, pane Kapal. Nepokoušel se už v Afghánistánu angažovat Daniela Landa ve stejném stylu jako Tomia Okamura? Díky za vaší práci a super hosty. Michal z Brna. Pane Michale, já nevím, ale Daniel Landa, pokud já se pamatuju, nikdy nebyl ve funkci nejvyššího úředníka státu, tedy místopředsedu Poslanecké sněmovny České republiky. Daniel Landa byl vždycky jenom kouzelník Žito, zpěvák, automobilový závodník a já nevím, autor nějaké muziky a hudby, ale nebyl to člověk, který měl právo hovořit za stát. Takže jestli tam někdy byl a něco si tam povídal,
tak to, je, to má asi stejnou úroveň, jako kdybych tam jel do Afganistánu já a snažil se tam domlouvat nějaké kšefty s nějakýma tady fiktivníma podnikatelema. To je ten rozdíl. Nebyl to člověk, který neměl právo hovořit za český stát, na rozdíl od Tomia Okamuru, Okamury, který to právo má, stejně tak jako každý předseda a jiný místopředseda sněmovny i senátu. Takže to je ten rozdíl. Tak vemu další SMS-ku. Tak tady mi píše, Václav je nemocný člověk. Já bych neřekl, prosím, ale já nechápu smysl jeho otázek, protože už se mě ptali, jestli to bylo v květnu, březnu, nebo já nevím kdy. Jo, tak kdyby mu Tomio Okamura řekl, bylo to 17. března v půl čtvrtý odpoledne, tak by byl spokojen. Já si myslím, že to je úplně jiný důvod. A to je ten důvod, aby rozklížil tu frontu espeďáků. Tak poslední telefon. Dobré odpoledne. Dobrý večer, tady paní Irena. Já bych jsem jenom chtěla pro toho pána, co vás tam tak otravuje. On až zdržuje tady schválně téma mluvení. Má on takovouhle sekiraci? Ano, ČSD, Topka, STAN, Zelení, Neziskovka, Sluníčkáři, KDU, ODS, tílenský piráti, co nás jdou normálně vraždit a likvidovat. Má on takovouhle diktaturu k ním? SPD je jediná strana, která nás chrání a ostatní jsou prohitlerovský, promerkelkovský, probruselský. Proč tam nemá sekiraci k ANO a takovým těm lidem nebo Jourové? Proč tam nemá nebo Maláčova Aspen institutu? Proč je nesekiruje? Protože ho tam... Telefon, nebo paní tu Irenko, protože se s ním nebaví a asi se tam ani nevolá. Ale tady tu možnost má. Ne, ale víte co? Protože si ví, že si může dovolit. Ale kdyby to řekl Babišovi, tak ho pošle někam. Kdyby řekl Hamáčkovi, tak ho pošle někam. Kdyby řekl Bartošovi, Pirátovi, tak ho pošle někam. Kdyby řekl Kalouskovi, pošle Herman, ostatní. To jsou likvidátoři našeho státu. Že my jsme úplně tady opravdu vražděni. Tady tohle bandou, tam není vůbec nikdo dobrý. Tam je jeden jediný člověk, jediná osoba s neziskovkama a s těma chvilkářama. Jedna banda vraždění. Jedna. SPD volit SPD a jít už konečně do boje. Ano, já jinak končím a Irena, já jsem se ročila kvůli němu, ano. Nebo si moc dovoluje ten člověk. Ale tak, víte... No mě je to líto, víte co? Víte, já si myslím jinou věc. On opravdu chtěl asi... Já nevím, já ho nechápu taky, protože bylo odpovězeno. Ne, dovoluje si, nebo ví, že je dobrý, srdečný a je moc dobrý SPD Okamura. Je to dobrý člověk, tak ví, kam si má dovolit. Kdyby si šel k Babišovi, tak ho pošle někam. Ten, který nás chce zlikvidovat, který chce nás dát Němcům. Hamáček nás chce dát Němcům, Piráti nás chce dát Němcům, Kalousek, ODS, všichni nás jenom chcou zničit a potom stejně dopadnou špatně. My půjdeme do hrobu, ale oni za nama. Tak jo, paní Jenko, děkuju za telefon. Já jsem úplně z toho, jak ta paní krásně řekla, jí moc děkuji přede mnou, jak volala. Přesně to řekla, Štěnice. Ano, ano. Tak zatím, dobrou noc. Dobrou noc, naschle. Naschle. Tak ještě vemu nějakou SMSku a potom budu muset skončit, abych se spojil s panem Skalickým. Takže jestli tady máme SMSku... Dobrý večer, pane Kapale, ať se vám pan Václav zeptá, Kalouska, proč založil SPD, zdraví Magda z Prahy. Oprava, TOP 09, samozřejmě. Tak ano, to se může taky zeptat. A navíc, pan Kalousek na založení TOP 09 a její prosazení dostal z Vatikánu 10 miliard korun. Tomio Okamura nedostal od nikoho nic, všechno si to platil ze začátku ze svého. A to je ten rozdíl. A tam se opravdu, podle mého názoru, nejedná o panu Vásovi o nic jiného, než aby štval proti SPD. Jinak si to neumím vysvětlit. Takže, vážení přátelé, já se podívám, ještě tady mám další SMSku, ještě máme chvílku času. Tomio Okamura, dobrý den, Tomio Okamura odpověděl, že impuls k založení SPD bylo prosazování programu. Všichni jsme Tomiovi rozuměli, píše paní Iva. Samozřejmě, on chtěl vědět přesně, kdy k tomu došel. No,
Já nevím, jestli k tomu došel. No samozřejmě, že když se nestal ten, kdyby se nestal v Úsvitu puč, kdyby ho nechtěli okrást o peníze, no tak by o tom nepřemýšlel, ale protože ho potřebovali se ho zbavit a byl zatím Vít Bárta, jo, který to inicioval, tak se rozhodl, aby mohl ten svůj program prosazovat. A podle mého názoru to bylo taky naprosto logické vysvětlení, takže jsem taky nechápal, co se tomu pánovi nelíbilo. No, asi chtěl slyšet opravdu něco jiného. Tak a tady mi píše náš kolega Ivan, o co mu šlo? Rozbourat pořad. Ano, Ivane, jestli mě slyšíš, i to může být možnost. Tak, poslední telefon vemu, protože musím končit. Tak, dobré odpoledne. Slyšíme se? Slyšíme se? Haló? Tak, tady se neslyšíme. Takže, vážení přátelé, já se s vámi teď musím rozloučit a předám vysílání. No, ono tam pustí muziku do 19. hodiny, protože já budu se spojovat s panem Skalickým a to by bylo slyšet v rádiu. Takže my si pustíme teďka písničku a já předám vysílání do studia Kladno.